ještě jednu historku, jestli dovolíš. No. To bylo zase u přijímacích zkoušek DAMU. Jo. A tam ta jedna paní profesorka té přijímací komise, soudružka profesorka, prosím, a řekla, se takhle na mě podívala a ptala se mě, a vy chodíte se dívat na Verichá Horníčka? A to bylo vidět z té otázky, z toho tónu, z toho výrazu obličeje, že se asi o vás neshodneme. Ale nezapřel jsem vás. Řekl jsem, a dostal jsem geniální nápad v tu chvíli, řekl jsem, ano, chodím, ale viděl jsem optimistickou tragédii 5krát. Ano. A nebyla to pravda. Ne, to se dalo vydržet akorát jednou. A tam ta dáma hrála, totiž ona tak spíš, bych řekl, klopítala o monolog střední délky. A já vím, že jsem tam nějak takhle jako zamyšlený, jsem potom nějak šel domů, ale o jednání dřív. A ta soudružka šatnářka, ta byla dělá a řekla mě, mladý muži, víte, že tam je ještě jedno jednání? Tak já jsem nemohl odejít, páč, to bylo trošičku jako odcházet bez dolení přes státní hranice. Tak jsem se musel vrátit. A Miroslave, já nevím proč, ale v tom vašem divadle tohle se mně nestalo. Ano. Co jsi říkal? Já nevím, já nic neříkal. Já taky ne. Na mě se dělají posunky, já jim nerozumím. Já taky ne. Paní Zázorčová na scénu. A tím jsme Vladimíre domluvili a máme volno. Obavy pana Horníčka, že se už nedostanou ke slovu, se ukázaly nakonec jako plané. Nestárnoucí stala Zázvorková, která už v zákulisí rozdávala dobrou náladu, vstoupila však na jeviště i do hovoru energicky. Teda byl tady s námi natočený při hovorech H takový šot, že? A já jsem to viděla, musím říct, že se mi to líbilo, i já jsem se líbila. A já jsem tam v jednom okamžiku rozčílim, protože Horníček mě zase říká, ale prosím tě, ty povídáš, protože já ho obdivuju, skutečně, ty šíři jeho talentu, já nesmírně obdivuju ty jeho literární záležitosti. Teďko teda skutečně ta výtvarná stránka je krásná. No a on to nějak začal schazovat a já jsem povedala, ano, to je tím, a rozčilila jsem se doopravdy, to je tím, že těch talentů máš moc, tak si s tím takhle můžeš pohrávat. A to je u toho Pucholta totéž. Jo. Já. Mám akorát to vaření, víte, nic. A to ještě musím se bránit, protože správně, jak mě jedna taková mladá paní z Moravy, to zřejmě byla, která si moc necení domácnosti, napsala, paní Zázvorková, proč pořád jenom o tom žrádle? Vy byste nám mohla přece dát ještě něco navíc. To bylo strašný zjištění. Ale nikdo nepodá člověku, tady je kafe. Opravdu, ale že by přišel člověk, ano, s velkým Č, rozumíš? A přinesl nám něco podal. S velkým Č. Tak, s velkým Č. Ano, třeba Člivovici. A tak se po dobré kávě dostalo i na vzpomínku na Provence, na znamenité červené víno. Jo, takhle. I to tady musíš dělat. To je hrozný. Doktor z Kanady přijede a oni mu dají odevřít flašku. Je to možný? To snad. Miroslave, pro tebe všecko. To víš, pediatr. No jo. Stelo, já si pletu třeče tři pojmy.
pediatr, pederast a pedestrián. Takže vím, že on je pediatr. To vím, pardon. To mě řekl on sám. Řekl mi to před 10 nebo 11 lety. Sedím takhle u Miloše Formana v New Yorku a zazvoní zvonek. A Miloš Forman povedal, jdi otevřít. A já říkám, já? Tady? V New Yorku? On říkal, jdi s ním otevřít. Otevřu a já jsem nemohla věřit svým vlastním očím tam stan. Puchot. Dvě malé děti, to jedno je tady veliké, už takové krásné blonděte, jo. Pan jeho stál tam a žádný zvíře sebou neměli, což bylo ku podivu. No a já říkám, pane doktore, vylečte mě. On povedal, já jsem pediatr, já říkám, přesně jak ty si to řekl, teď já už taky děti měl. Byl to nádherný večer. Musela jsem mu říct, že byl vlastně jediný, který neohrozil. Víte, české herectví tím, že odešel, protože ti všichni ostatní, kteří teda zmizeli, tak vždycky ohrozili buď to divadlo, nebo ředitele, který jim to podepsal a tak dál. A já jsem mu říkala, ne, Háďo, vy jste to neudělal. Protože on to tak všecko uklidil, za sebou hezky uspořádal a ani panu režisérovi Krejčíkovi, který mu nabízel v té inkriminované době roli, řekl, že nemá čas. Jo. A nezačal ten film točit. I když mu to nutili, byl charakter ten kluk. Tak na zdraví. Na zdraví, na zdraví vám všem. A ono se v Americe říká to us. Takže na nás, na všechny.